Nám tady z začátku. Tak můžeš. Tady to jsou otáčky. Ty nám z začátku tady kmitají, protože tady není stálý. Otáčky nekmitají. Ty otáčky tady malinko nejsou lineární. Tak. Poněvadž tady není konstantní moment, kterým je rozvíháme, tady už je potom konstantnější, je to lineárnější. Tady se nám udrží potom na nějaké té hladině a potom klesají konstantně, protože brzdíme konstantním momentem. Tady ke konci zase trochu se nelinearizují. Co je tohle? To je buzení. Budící proud. Budící proud. Ten nám tady vzroste, aby jsme to nabudili. Proč tady vzroste zase? Aby jsme to zabrzdili, protože nám tady klesá napětí i proud. A my musíme mít statoru. A my potřebujeme velký brzdný moment, tak proto nabudíme víc, aby jsme jim dosáhli většího káfí. Správně, Milánku. a proč nám to tady klesá? To je... Protože nepotřebujeme už tolik, budícího proudu, protože je menší moment už potřebný na rozběh. Jo. Tak. Pak ukáž napětí. Tak napětí nám tady vstoupá, je úměrné těm otáčkám, víceméně. Potom nám tady klesne, protože my to napájíme 40% jmenovitého, protože máme omezený zdroj. A tady v tomhle místě my to začneme nafázovávat na síť. No ne, vy, ten regulátor. Ten regulátor to začne nafázovávat na síť a připne to na síť. Jenomže my jsme to tady v tomhle momentě odpojili a začali jsme to brzdit. Takže se nám to zase odfázovalo, dostalo se nám na tu hodnotu 40% jmenovitého pomocí regulátoru. A tady už potom, když se to napojilo na ty otáčky a kdy už to mohlo, kdyby začalo to s nima přímo úměrně otáčkám klesat. No a ještě ten proud statoru ještě zkuste vysvětlit. No. Proud statoru, tak při spouštění tady máme nějaké přechodové děje, tak proto nám to tady kmitá. No tam si to ošahává, že jo, tam jste měli přeci, to jste brali na přednášce, tam máte nějaký ten případ, kdy se teda zjišťuje poloha rotoru, že jo. Dobře. Jo. No potom tady se nám drží nějaký konstantní ten proud, protože se nám tady ty otáčky nedostanou na ty jmenovité. A potom začne postupně klesat. Jak bychom mohli říct tomu proudu, když tady vlastně nemáme žádnou zátěž a je to rozeběhnutý na jmenovitý? Na prázdno. Na prázdno, ano. To proud na prázdno. Kdyby to bylo zatížený, tak by měl být asi konstantní, ne, ten proud. No, a potom tady zase měníme ty otáčky, tudíž nám tady dochází vlastně při tom odpojení ke změně otáček, takže statorový proud zase začne vlastně vyroste na tu původní hodnotu a začne nám daný tím brzděním, že jo? Tady chceme maximálně brzdit, čili tady je maximální moment, čili aby to dalo s tím budícím proudem, tím brzděním maximální moment, no a pak už ten moment není potřeba takový. Brzdíme až vlastně tady do toho konce, tady se zase projeví nějaké ty přechodové jevy.